Vítám vás u dnešního prvního videa, dlouhýho. A dneska jsem vybral speciální hru, takový zábavní park prostě, abyste pochopili. A dneska tady budeme stavit atrakce, vodní a tak dál. Tak pustíme se do toho. Tady něco nám pan říká. A jo. Asi první zákazník. Parkoviště 6 míst. Vozičkář nějaký. Jo, tak. Jo. To se nemusíme číst. Co tady? Už se mi jede další auto. Tak. Jo, něco nám tady na první atrakci. Jo. Takže něco vyhrála. Jo, tady. No už tam moc míst nebude, no. Tak. Takhle. Jsou rozhořený. Tak. Mají druhou pokladnu a stojí v jednom. No, to asi nepochopíte. Tady nic nebudem kupovat. No, odjížděj, no. Bohužel se to stává. A VIP se nezaplatí, jo. Nechceme, ale chci nějak něco postavit. Aha, tak my na to lidi ještě nemáme ani peníze. Přišla výplata. Nebo spíš ne výplata, ale furt nic nemůžeme postavit. Tak aspoň tady něco. Tak. No. Na ostrově. Můžete si to lidi představit? Kdo byl v Americe nebo kde mají takhle ty akvaparky? Nebo spíš ty parky takový? Jo, tady ještě nějaký ostrovek. Tak k tomu se pomalu taky dostaneme. Ale tady si vyzvedneme peníze. Tady toho odmítneme. A parkoviště upgradenem. Protože klient, náš pán, nebo náš pán, klient, prostě platící, Joha, no. Takže, kolik máme? 2000. 2000. Co z 2000? Tady asi nic, ale tady můžeme upgradenout toto. Tak, ať to jezdí rychle. Ať to šupadí. Ať nám neodcházejí. Ale je to trošku trapný mít tady jeden stáneček.
No, hodně asi trapný, že ano. Jeden stánek. To asi jen tak nepomůže. A kolik nám teď nabízí tady ten pán? Ale nebudeme ho zatěžovat. Jo, Jsem možná měl ponechat peníze. Protože teď si tady budou čekat zbytečně. A jestli jste ještě nedali odběr, tak hlavně nezapomeňte. A koukejte. Lidi, něco vám povím. Asi to budete tušit. Nejsem moc zkušený. To asi vidíte. Ale jako snažím se na vás zapůsobit. Ale asi to nedotáhnu tak daleko. Jako třeba Mr. Beast. Asi jako Mr. Beast to nedotáhnu. Abych, když ke mně přijdete na Halloween nebo na Velikonoce, abych vám dal prostě klíčky od domu. Ahoj kliku, tady máš klíčky od domu. Nebo aspoň auto. To... ne. Oni chodí na záchody. Taky. To asi v parku... jo, to je v tomto parku asi normální. Jo, to je za peníze. A ty my nemáme. Koukneme se na graf. Jo, tak to asi graf není. Go. Tak, tady si to upgradeneme pěkně. Jo. Nevím, doufám, že nebudu střílet. Střílej furt do kachníček. Takže. A v normálu. Jo, tohle auto. Tady. Tak to ty jo. To není ono. Není ta hra úplně zpracovaná. Ty prostě, že pak bude jezdit v stromech. Ne. To je hodně divné auto. Jo, měli by si lidi dávat pozor na to. Protože teď zajali pár lidí, ne? Asi jo. Kolik nám nabízí? No, jestli vám to nebude vadit, doufám, že ne. Tak malá reklamka. Odskočte si na chvilku. Jo, na brovko. No, lidi, tohle, to je podfuk. Možná. Nevím, nebudu to ani zkoušet. Ale bravko někdy mám, bravko zas nemám. Chápete to? Nechápete. Já to nechápu taky. Ona se mě někdy vymaže. Divný, že ano. No to je podfuk. Tak, počkáme. Tak, pěkný. To mě úplně pomůže. To úplně potřebuju.
Nechápu, proč hnedka odlétá. Tady přidám upgrade. Tady máme pro víc lidí. To je jazykolam. Ne, není. Co tady? Tak jednou se dostat k vulkánu, to je 3krát tak víc peněz. A my máme tohle. Tohle nám tady stačí, mini ostrovek zatím. Zatím chodí naštvaný lidi. Já se jim nedivím. Tady je jenom střelnice přece jenom. Teď vám to neudělám, to je málo dolarů. To vám neudělám, abyste měli další reklamu. Tak. Jo, mohl jsem šetřit. Ale já si tady šetřím na něco úplně jiného. Ale takže chvilinka. Oddech. Lidi, tak chvilku jsem tady upgradil. Měl jsem 5000 amerických dolarů. Tak jsem tady koupil ruský kolo. Tak, tady to ještě vyupgradíme. Jo. Tak nám došly prachy. Ale furt to má 2 kabinky, jo? Ne. Jo, je tady hot dog. A kolik stojí už tady? Je. Už nám tady stojí 5 aut. Tak za chvilku jim vody jezdím. Ale stojí tam furt 4. Nějaký lidi chodí pěšky, to je dobré. Ale to je dobře. Ale co je tohle? Nechápu, jak se můžou dostat ze zhora dolů. Ale je to ještě v provozu někdy. To jo. Jakože to ještě nevím, jak se to slovo jmenuje. Ale že to ještě nějak jako nevím, nějak to ještě jo, upgradejí. Teď už mám 2000. No, 2000 nestačí. Ale sem asi stačí, ne? Jo. Jako 2000 se to nechovalo. Tak, kouknem, máme, no, nedostali. Ale jestli chcete někdy vidět pokračování, tak si chvilku počkejte a já vám ho natočím. Tak čágo bylo.